Takže ahoj vám všem, tady je Myšpule. Já se hlásím s dalším kostarickým dobrodružstvím, jsem tady pod sopkou Arenal. Taky kde jinde bych měla být, že jo? Kterou vidíte tady takhle za mnou. A rozhodla jsem se, že ten úvod toho videa natočím právě tady pod Arenalem, protože dneska fakt stojí za to si ho prohlídnout. Dneska je prostě nádherný. No a já jedu z druhé strany té sopky, Arenal, jedu tady takhle na motorce. Jsem v plný polní, mám baťoch, plný tenhle ten kanistr benzínu, takže jsem vybavená na to dojet docela daleko, věci na spaní venku. A jedu se podívat do té indiánské vesnice El Castillo. Takže tohle bude návštěva indiánské vesnice El Castillo z Myšpulí, jestli tam teda dojedu, protože tady na Kostarice není nikdy nic jistý. Zahájení je tady z mého oblíbeného krásného vyhlídkového místa na sopku. No. Z hlavního krátera se kouří. Dneska by stálo za to tam bejt, no. Dneska by to za to stálo, ale bohužel dneska mi nebude dáno. I když vím, kudy se na sopku leze, takže bych tam teoreticky jako vylezla, ale sama do toho fakt nejdu. Je to hodně voubu. Je to hodně voddržku a navíc se chci podívat do El Castillo. Takže já si teď musím navigaci najít El Castillo, protože vím absolutní prd, kde El Castillo je. Hodím si kameru na helmu. No a uvidíme, jestli tam dojedu a uvidíme, kde přespím. No, bude to takový tréninkový. Já pak chci dojet na motorce k moři, což jsou odsaď asi 3 dny. Takže se chci naučit spát venku, protože se mi nechce utrácet za hotely a rozhodla jsem se tu Kostariku a vůbec tu Střední Ameriku procestovat hodně po svém a hodně na divoko. Protože nejsem žádný americký turista, ale Myšpule. A samozřejmě chci vám natáčet cestou exkluzivní videa z mých divokých výletů po nádherné divoké Kostarice. Tamhle krouží divoký ptáci, tady se pasou koně, Arenalu se kouří, prostě den jako malovaný. Tak já se jdu podívat, kde najdu to El Castillo. Takže El Castillo jsem našla a uvidíme, jestli do něj i dojedu. No super, takže já jsem našla takovýhle perfektní místo u řeky. Tady, hned vám ukážu, tady za mnou je takhle řeka. Jo, a já jsem tady našla takovýhle parádní místo na kraji džungle, že jsem si sem dokázala dostat i motorku. Je tady ohniště, respektive já si udělám své ohniště kousek dál tady u řeky, ale je tady dřevo, někdo tady dělal oheň, takže já si tu teď postavím normálně bivak a dnešní noc, protože za chvilku se bude stmívat, tak dnešní večer a dnešní noc trávím tady u té řeky. Prostě v džungli. Takže to bude moje první noc v kostarický džungli o samotě, přátelé. Tak jsem zvědavá, co mě sežere nepěkného, protože jsou tu i pumy, oceloti, jaguáři, vole, a takovýhle legrace, tak já pevně doufám, že se mě tyto legrace vyhnou a že tu noc nějak dám, no. Snad mě tady nikdo nesejme, nepřepadne, nezabije. Uvidíme. Když tak budu volat Gabriela a Gabriel je tu v cukuletu, když bude nejhůř. No a teď musím teda vymyslet, kam si pověsím tu havaku, jestli mě tohle udrží, vole, to. Ty vole, ale mohlo by, jako, no. Ty píčo, vole. No uvidíme. Nejhorším to podepřu nějakým bambu, nějakou bambu tyčí, nebo tamhle tou tyčí bych to mohla podepřít a ono to nějak půjde. Já se jdu pustit do budování tábora. Základ je repelent, takže jsem se pořádně narepelentila a jinak už mám pověšenou takhle maku, natažený provázek. Teď přesto hodím plachtu a bydlím. Bydlím na Kostarice v džungli, přátelé, u řeky. Je to bomba. A mám s sebou i filtr na vodu, tak můžu rovnou vyzkoušet, jestli se bude dát chlastat ta voda z té řeky. Jakože by měla, proto ten filtr mám, že jo. Tak, teď si dostavím ten domeček, dám si kameru takhle na stativ,
a postavím si svůj výbytek. Jinak v tomhle tom by se spát mělo dát, to už jsem zkoušela, to se neurve. Tamhle jsem to podepřela větví. No, je to docela i rovně. Jo, takhle se vyspím. Takhle se vyspím. No, tak teď zbývá plachta. Vole, a můžu se jí trošku vykoupat. Nebo projít do džungle a pak bude tma stejně, takže si dám večeři, ulehnu a ráno navštívím El Castillo, který už je tady kousek, takřka za rožkem. Já si jdu postavit ten domeček, než začne chcát, což tady může být každým okamžikem, jak víme. To víme. To je jediný, co víme s jistotou, že chcát tady v džungli může začít úplně naprosto kdykoliv. Respektive, že je zázrak, že ještě nechčije. Jinak jestli se smí tady kempovat takhle na divoko, to samozřejmě nevím. Ale protože už jsem najela na místní model maňána nebo v piči, tak je vám asi jasný, jak to mám. Že maňána to nebude, že to bude v piči. Takže prostě to mám v piči a je mi úplně uprdele, jestli se tady bivakovat smí nebo nesmí, protože to není důležitý. Důležitý je, aby jsme nezmokli. A potřebuji nějaký kolíky, nějaký kolíky. Tak, teď potřebuji nějaký tenkej, vole, tenkej rákos, asi tady. Pojdeme něco. No, na Kostarice se nesmí nic trhat, ale tohle je jednak suchý a druhak se můžeme vrátit ke svému oblíbenému maňána nebo v piči. Můžete si vybrat, jestli maňána nebo v piči. To jsou přesně ty kolíky, co potřebuji. Úplně geniální. Tak, teď tady druhej. Jo, repelent funguje, je to dobrý. Repelent funguje. Teď budu potřebovat nějaký kolík sem, nějaký tlustší. Tak, to by bylo tohle. Tady nevím, musím tam něco zaklouct, ale nejsem si vůbec jistá, ale jo, ono to do toho bahna půjde zabodnout. Zapřeme to šutrem. Tak, teď na druhé straně. Tady to asi přivážu k tomuhle. No, to není úplně pevný, jo. Ale to se bude hodit na oheň, to spíš sem. Wow. Chyba. To chce velký šutr. Žádnej balvan. To bude tak akorát. Yes. Yes. Tak. Yes. No a myšpule bydlí. Myšpule bydlí normálně. Ura vida, kamarádi, myšpule bydlí. Teď si nafouknu karimatku, dám si do toho, dovnitř. Pak si dám cigárko a začnu chystat ten oheň. No, tady už se na mě smíkají svině, jenomže vy máte smůlu, já mám totiž moskytiérů, vole. A tím pádem jste úplně vprděli. Ještě tu druhý dvě. Vím, že ta se mi urvala, ne? Se mi zlomila, takže druhá nebude. Já si myslím, že vím, k tomu moři dojedu. Přátelé a kamarádi a sledovači mých videí, teď už je to jasný. Teď už je to jasný, že vím, že k tomu moři dojedu a že budu spát přesně takhle, jak spím tady. Koukněte se na tu parádu. Myšpule bivak. Všechno mám, karimatka, visí to ve vzduchu, tak jak to má být. Spacák si tam hodím. Postýlka, prostě paráda, rozumíte? Tamhle mi visí baťužek, aby mi ho nesežrala divá zvěř. Tady mám motorku. Fuela, gazolina, dost, vole, na zítra, na všechno. No, tady mám pár krámů takhle. To je pura vida, jak má bejt, vole. Tak teď si tady ještě udělám ten oheň. To nevím, jestli si udělám tamhle vzadu, nebo a spíš asi tady vepředu. Nevím, někde ho tady udělám. Tady ho udělám, cestu. Sedu na to, vole. Tak takhle se kempuje na Kostarice, na divoko. Kamarádi, přátelé a sledovači mých videí. Důležitá je jediná věc, jako vždy a všude. Prostě se z toho neposrat, že? Posrat se totiž ke štěstí bohatě stačí. Kdybyste náhodou začali nabírat správného dojmu, že to má myšpule v piči, tak fakt má. Piči nebo maňána, to si můžete vybrat. To si můžete, kamarádi, vybrat, jestli v piči nebo maňána. Já bych řekla, že nejdřív piči a potom maňána. A nebo naopak. To jde o to, jak se to vemlo. Pevně doufám, že nebude v noci taková brutální průtrž mračen, jako tady někdy bejvaj. A taky pevně doufám, že sem nepřijde strážce parku Arenál, vole, a nepožene mě o půlnoci do prdele. Tak nejhorším pojedu do La Fortuna, že jo?
to je vlastně jedno. Ale jinak se tu mám parádně, podívejte, řve tu řeka, řve tu džungle, mám kde bydlet, motorku, mám i nějaký jídlo, nemám ho moc, mám ho trošku, nějaký málo. Mně to stačí, za chvilku se setnu, udělám si ohýnek a pak opět přichází kostarické v piči nebo maňána. Dneska v obojí. Nejdřív v piči, potom maňána. Mně se tady líbí. Já tu asi zůstanu, ale to už jsem říkala. Je to prdel na té Kostarice. To vám musím říct teda. Fakt se tu bavím. Mít ještě tu pánev na to rejžování zlata, ty vole. Tak už rejžuju. Ani nevím, jestli mi tu jde internet. To jsem se ještě nekoukala. Ale řekla bych, že jsem v takový prdeli, že to asi moc nevypadá. No, uvidíme. Hulení sebou mám, takže se zkouřím. No a pak nastává opět piči nebo maňána. No já se půjdu ještě podívat takhle kousek dál do té džungle. Tady je vysekaná cesta, tady se chodí. Nevím vůbec, kam jdu. Jdu někam džunglí podél vody. No. A tím finito, vole. No jo, no. Nevadí. Tak aspoň vím, že odsad mě nikdo nepřepadne. Takhle pěkně dojdu až ke svému kempu. No, není impozantní, přátelé. Takhle bydlí Mišpule na Kostarice. Takhle to má v piči. Nebo maňána. Nebo v obojí. Tak, teď uklidím motorku. No tak, milí přátelé, musím vám říct, že spím prvně v životě sama v džungli. V kostarický džungli, jo. A ty vole, jako jsem posraná. Musím přiznat, jsem posraná, ale jako mám tu pohodu, jo, mám tu pohodu. Jsem teda pod moskytiérkou, pěkně v hamace. Blbý je, že tady prostě před chvílí blikalo něco v lese. Jím tomu ananas, který mi Jordany nakrájela na cestu. Žve tu ta džungle, ta řeka, že jo. Já jsem na chvilku ucla, ty vole, a zbudím se. A něco lítá jako s baterkou v té džungli za mnou, jo, což je blbost. Je tak neproniknutelná, že tam určitě nic lítat s baterkou nemůže. Ale tu blikne baterka. Tu blikne baterka jinde. Ty vole, já tady úplně z toho hotová. A oni jsou to takový zvláštní obrovský světlušky. Ty vole, ale světlušky, co mají fakt reflektor, jo. Neskutečně velký. Nejspíš. Doufám. Co by to bylo jinýho, že jo. Ale je to teda mazec. To by mě teda taky nenapadlo, že budu chrápat v kostarický džungli, ty vole, sama. No, ty kráso. Jsem zvědavá, co ještě přijde. Začíná mě to tu fakt bavit. No a já si tu takhle ještě debužíruju, jo. Já vám to ukážu, jak. Jestli se mi to podaří vyladit, jo, takhle. Tady mám ten ananás v mističce, jo. Tady mám kuřátko. Tady místní grilovaný, teda grilovaný smažený. To je taková místní oblíbená specialita. Ale to někam zkusím umístit, aby jsme se na sebe viděli, tak. Takže mám takhle kuřátko, k tomu mám placičky, jo, zabalení prostě hygienicky takhle. K tomu mám majonézku, co se tady tak papá. Jo, takže si dám takhle na tu majonézku si dám takhle na tu placičku. To si takhle vložím do úst s tou majonézkou. No a to zakusuju tím kuřátkem pečeným. A to všechno v hamace. Pod střížkou u řeky a ve řvoucí kostarický džungli, přičemž tady lítá nějaký nesmysl. No a můžu vám říct, že jsem fakt strašně ráda za tu hamaku. Za to, že to mám takhle vykoumaný. To mě osvítil nějaký svatej. Protože spát tu na zemi, v té džungli, ty pičo, tak to bych teda nechtěla. Takže dobré ránko vám přeji. Já jsem se právě zbudila, ještě ležím ve spacáčku v hamace. Probudilo mě sluníčko, to tadyhle vychází. To vám ukážu pak za chviličku. Můžu vám říct jediné. Přespat v kostarické džungli na divoko lze. Nic mě nesežralo. Motorka tu je. Tady vedle. No takže já si dám kafíčko, cigárko. Klasika. Kafíčko mám výborný od Gabriela připravený. No a noc na Kostarice v džungli na divoko nemá chybu. Přátelé a kamarádi a sledovači mých videí. Normálně to jde. V noci tady lítal někdo s baterkou a nebyly to ty světlušky, jo. Byl na druhé straně řeky, to mě trošku znervoznilo, svítil na mě. Byly dva, ale dělali to asi 10 minut, pak je to přestalo bavit, do řeky nešli. Přes most taky nepřešli, že by se šli podívat, co to tady je za magora. A šli někam do prdele. Blbý je,
že na tenhle ten projekt teda už parťáka pravděpodobně neseženu vůbec žádnýho nikdy, vole. Protože předpokládám, že druhý takovej magor, který by přespával se mnou po džunglích, se nenajde. Tudíž si budu muset najít za parťáka nějakýho indiána, vole. Protože tohle dá jenom indiáni. Ale jinak noc byla úplně parádní, ty vole, zdály se mi teda jako divočiny. Ale podívejte se, jak to vypadá, když to sluníčko jako rozsvěcí tu džungli, jo. To prostě nemá chybu. Ještě vám to ukážu, jak to vypadá venku. Jo, takhle. Do tohohle jsem se probudila. Motorku mi nikdo neukrad. Džungle za mnou, džungle přede mnou, džungle vedle mě, džungle všude. Je krásný 6:45 ráno. Možná půla už. Tudíž můžu vyrazit k moři. A nepotřebuju prachy na hotel. Ha ha. Magor, bych špule. S tím zase vyjebala. Ale je to prej hrozně nebezpečný, říkal Gabriel. Nevím, jak to myslel. No ono asi spát takhle blíž k nějakému městu nebo nějaký větší vesnici, tak by to nemuselo dopadnout takhle, no. A nebo spát někde hloub v té džungli. Přeci jenom jsou tu ty pumy, levharky, oceloti, vole, nebo já nevím, co všechno za šmejdy. Je tedy chladenko a spí se ale nádherně. No a mě do té vesnice zbývá ještě asi 8 nebo 10 kilometrů, takže já se pomaličku vydám na cestu, maličku si začnu balit. Džungle takhle září sluníčkem, to je ale řeka takhle krásně září. A vydáme se na cestu zase kousek dál, kamarádi a přátelé a sledovači mých videí. No jinak můj bivak vypadal takhle. Takhle jsem si tu prostě přespala, takhle na pohodu. Tamhle přes most už nastal čirý ruch, no a já si takhle tady spala. No a já jdu balit. Kamarádi a přátelé a sledovači mých videí. Nepodařilo se mi jediná věc a to je, že se mi teda nepodařilo rozdělat oheň. Jo, to vám můžu tady takhle ukázat. Jako pokusy prostě byly, ale dřevo jsem měla všechno, ale prostě oheň se mi teda nepodařilo rozdělat ani náhodou. Tak to bude chtít ještě vyladit, protože bez toho ohně, jako dneska je to jedno, že jo, to jedu na jeden den, ale kdybych jela na díl, tak ten oheň budu určitě potřebovat. A pak ještě druhou věc musím vyladit a to je, protože tady se smějí normálně chytat ryby, všude nepotřebujete na to žádný povolenky, vole, hovna, nesmysly, jak u nás. Prostě ryby tady může chytat kdokoliv, kdekoliv. Nebo aspoň si to myslím, ale myslím si, že jo, protože všude lidi chytají. A nikdo to neřeší. Se budu muset naučit chytat ryby a koupit si na to nějaký vybavení, no. Protože těma rybama se dá dobře uživit a taky na to nepotřebujete peníze, jo. No a já to jdu zapakovat a jedu do té vesnice se podívat, no. Můj krásný, úžasný domov v džungli. Ale noc styrvala parádní, jako. To nemělo chybu. Hraní hygiena v řece, prostě na pohodu. Na pohodu, kamarádi. No a já to zapakuju, což je výhoda tady toho vybavení, že to je prostě hned. Vyndáte kolíky, který jsem si vyrobila tady z místních 4-metrových rákosů. Vyndám klacíky, budu doufat, že mě nesežere krokodýl a můžu se vydat vesele na cestu dál. Sluníčko pálí. O 106. Sluníčko pálí a v modravé dáli se leskne a třpití můj sen. Tohle je jako velká vychytávka s tou hamakou. A navíc je strašná pohoda, jak je prostě takhle brzo ráno. Tak člověk má před sebou nádherně celý den. Přičemž ráno tady bývá vždycky nejhezčí počasí, že jo? Takže to je taky dobrý. Odpoledne se to vždycky zatáhne a jsou pak ty deště. Ale ráno jako je nádherně, nebo bývá nádherně. Poslední dobou. A bude furt líp, ono se blíží jejich období léta, nebo tady místní období léta, protože tady nemají jakoby 4-roční doby, že jo, tady mají zkrátka období dešťů a období sucha. Takže vlastně teď začíná to období sucha, to znamená nejhezčí jakoby doba a nejlepší na prozkoumávání místních krás, přírodních a nádhery. Zkompresujeme spacáček do takovéhle pidikuličky. Zbytek papáníčka, baterka, pičoviny, kraviny, kundoviny. Nikdo mě nevokrat, nikdo mě nepřepad, takže za mě dobrý. No já mám stejně hovno, takže kdo by si na mě co bral. Což je taky výhoda tady toho životního stylu, když má člověk hovno,
že nemusí řešit, jestli ho někdo přepadne a co mu sebere. Protože když máte hovno, tak máte zkrátka hovno. Takže jediný, o co přijdete, je to hovno. A přijít o hovno, to vlastně nikoho nemusí mrzet. Jo? A teď vytáhnu tu největší vychytávku. To je tohle. Protože já do té hamaky mám ještě prostě takovouhle vychytávku v podobě karimatky. Takže vlastně máte fakt úplně dokonalý pelíšek. Tak, vypustíme karimáťu. Karimámu. Aut je zde. Tak. Jo, není nad vybavení z Decathlonu, kamarádi. Vypustíme z toho vzdoušek. Sluníčko už pálí pěkně, ty vole, že vedro. A to není ještě ani 7. Možná se půjdu ještě vykoupat, uvidíme. Možná si dáme ještě ranní koupačku v řece. No nejdřív to zabalím. Nebudeme předbíhat událostem. Tak. To by byla tohle. To nacpeme sem. 7. Zvoní mi budík. Tak. To je tohle. Teď hamaku. Žízeň mám. Kafe nemám. Vysypeme z toho bordel. No a pak, že to nejde, vole. Slovo nejde vyřazuju ze svýho slovníku. Slovo nejde přestává existovat. No a mít pánev na rejžování zlata, vole, tak už rejžuju 2 hodiny. Já ji budu muset někde sehnat do prdele, ale jestli mi ji nepošlete, vole, tak to nevím, jak udělám. To si ji budu muset vyrobit. A vy mi ji nepošlete, protože jste Češi, vole, a místo Myšpule budete dál podporovat ten zasranej fašismus, vole. Protože by byla úplná hrůza, kdybyste podpořili někoho takhle drzího, jak jsem já. A ještě ta představa, že bych tady narejžovala kilo zlata, vole, tak je pro většinu Čechů tak nesnesitelná, protože to můžou samozřejmě jenom oni, vole. Já vám na to naštěstí seru, protože já mám místní indiány a místní indiáni ty jsou morálně někde úplně jinde a jsou hlavně přející. Zatímco český národ je brutálně nepřející. Asi jak byl furt jako utiskovaný, vole, tak to máme tak nějak v sobě. Že jako přát někomu je pro většinu lidí v Česku naprosto jako nesnesitelná představa. Protože šťastní můžou být přeci jenom oni, že jo, nikdo jiný, vole. To je jasný. Ale najdou se i výjimky. Je fakt, že někdo z vás mi nějaký peníze poslal, takže všem těmhle těm lidem já strašně děkuju. A fakt si vás vážím, protože vy jste lidi s velkým L. No, naštěstí tady na žádnou další piču z Karviny nenarazím, takže to mě může těšit a uklidňovat. Tak nevím, budu se koupat, nebudu se koupat. No a já ještě vyzkouším filtrační systém na vodu, co jsem si koupila. A ještě jsem ho vlastně ani neprubla. Takže ho prubnu teď. Uvidíme, jestli to maká. Mělo by to makat. To našroubujete takhle sem. A z tohohle si to přefiltrujete takhle pěkně sem. Jo, už to filtruje. Možná se to používá v obráceně. Že tady do toho se dává ta špinavá a tamhle se dává ta čistá, ale to nevím. No každopádně to filtruje. A pít se to dá? Takže to maká. No tak já jsem dojela do vesnice El Castillo. Indiánská vesnice už není indiánská, už je to tady trošku moderní. Ale mám takovejhle výhled, jo. Támhle krouží diví ptáci, draví ptáci. Támhle je sopka přede mnou. Pode mnou je jezero Arenal. A tohle to je indiánská vesnice, bývalá teda. Už se to trošku zmodernizovalo, ale ten výhled je stejně uchvatný. No já přemýšlím, co půjdu dělat, asi se pojedu vykoupat tamhle k jezeru, si zaplavat trošku. Nevím, jestli má smysl vůbec řešit to, jako jestli se odsaď někam člověk má vracet nebo ne. Já myslím, že vracet se odsaď, to by udělal fakt jenom blázen. Dala jsem si výbornou americkou snídaní za pár dolarů. Takže mi zase někdo něco poslal, tak moc děkuju. Tím pádem mi umožníte natáčet dál pro vás takovýhle videa, jako je tohle z El Castillo. No já si pojedu prohlídnout tu vesnici ještě víc. No a pak pomaličku se vydám
k jezeru a vykoupu se do kavatě hezky, než začnou odpoletní lijáky. Když se podíváte tady na oblohu, tak obloha je tady čistá, žádný práškující letadla tady nelítají, ze sopky se kouří, prostě pohoda. Pohoda a jazz, kamarádi a přátelé a sledovači mých videí. Noc v džungli byla taky skvělá, co řešit. No a já si jdu najít místo, kde se pěkně kouří. Protože to mám přesně teďko v plánu udělat. Najít si nějaký pěkný místo a ubalit si pořádného jointa. A užít si další krásný kostarický den. Musím si opravit motorku, jsem ji utrh vejfuk. Tak to tady patlám nějakým vázacím drátem, ale vůbec nevím, jestli se mi to jako podaří, protože vázací drátek, vole, se rozpadá na částečky. Tak už z něj mám 2-3 vázací drátky. No nevím teda, no. Tohle je prekérka trochu. Tohle je taková kostarická prekérka, ty vole, on se úplně rozpad na sračky ten drát, no tak to teda, to nevím, jestli tímhle spravím, ale vzhledem k tomu, že nic jiného nemám, tak to bude muset nějak asi stačit. A problém, with motorbike, horký je to jako prase, ty vole, musím počkat, až to vystydne. Přátelé, já mám pro vás další takovej úlet. Potkala jsem cestou takovou jakoby pláž, jo? To je to, co je za mnou, tamhle, když se kouknete. Ale tady je mnohem zajímavější to, co je přede mnou. Přede mnou je totiž toto. Tak tady já si teďko jedu na šlapadle, jehož cena byla v rámci vstupu na tu pláž. Vstup na pláž stál teda $4. Ale v ceně je to šlapadlo, že? A já si takhle prostě jedu teďko k vulkánu na šlapadle. Chtěla jsem si teda půjčit kánoji, jo, ale já tady s sebou mám spoustu věcí. Na té kánoji si nejsem tak úplně jistá v kramflecích a kdybych tam náhodou slítla, tak by mi to jako moc nepomohlo. Takže jsem zvolila takovou turističtější, mastňáčtější variantu. Půjčila jsem si normálně takhle šlapadlo. Já prostě před sebou vidím toto. Nemám jezdit tamhle směrem do centra jezera, protože jsou tam nějaký proudy, které by mě mohly strhnout. Já se chci podívat tady na tenhle ten úžasný domeček. Houseboatík vyrobený, no to taky nemá chybu, ty vole. Něco takového si tady zmlátit, ty vole, a domluvit se s nima. Hodit si to sem, jste úplně v klidu, jako. To je z laminátu, vypadá to jako dřevěný. Dokonce to tam má proud a evropský zásuvky, no tak to je úlet. A nebo koupit rovnou tohle, že jo, dá to dokupy. To je prostor, který vám úplně bohatě k životu stačí s tou verandou nahoře. No tak to je masakr. No a já si takhle jedu po jezeře Arenal. A říkám si, jestli opravdu má smysl vůbec nad tím uvažovat, že by se člověk vrátil do té fašistické EU, ty vole. To by bylo úplně absurdní, ne, opustit tuhle nádheru. A přátelé, na vršku tamhle té obludy jsem přednedávnem stála. Jenomže to nebylo takhle pěkně, vole. Já tam budu muset vylézt kurva ještě jednou, no. Možná víckrát, protože to je fakt hrozně těžký se trefit. Jako aby nahoře bylo takhle, že jo. To je dneska je fakt extrémně pěkně, jako. A stejně už se to zamračuje a bude chcát. Bude tutově chcát. Takže já si to tadyhle takhle projedu jako na šlapadle. Na pohodu. Mám na to hodinu a půl, říkal chlapík.
hladinka plně rovná. Tohle je největší kostarický jezero. A ono je to fakt gigantický, jo? Ono se to nezdá, ale ono je to... Tady třeba je na druhou stranu vidět, nebo ono asi všude bude na druhou stranu vidět takhle, jo? Po tý, ale ono je to strašně dlouhý. A tamhle vlastně jsme rybařili, že jo? To je tamhle, jak je ta bílá tečka na druhém břehu. Tak tam jsme rybařili, tady jezdí turisti takhle na paddleboardech. A prej v tomhle jezeře jsou krokodýlové, říkal Gabriel. Ale někde až dál, Myšpule, štěstí je dokonalé. A já vám radši ukážu to, na co koukám, než sebe. Vulkán se mění každou chvíli. Mě objela, ještě jsem si namočila mikrofon, ty vole. Já jsem vlastně objela tu sopku kolem dokola, by se dalo říct, na té motorce teďko. A tamhle ty kopce, to jsou vlastně z druhé strany ty kopce, na který koukáme v La Fortuna z okna. A z druhé strany těch kopců je ten vodopád La Catarata. No a vulkán ten tomu všemu vévodí, tady těm horám, nebo tomu těm kopečkům. No to je tady na té Kostarice trošku problém. Jako dostat se někam, protože ta země je tak strašně členitá a vlastně porostlá tou džunglí, že tady prostě jedete fakt 90 km jako den, jo? Nebo půl den. Půl den autobusem, když to ten autobusák fakt mrská a umí jezdit. A nebo když jede Gabriel svojí Formuli 1 tady. To je podobný. Toho to taky baví. Ale s ním se nebojím, on fakt umí řídit. On fakt umí řídit dobře a prostě jak to tady zná, tak on furt má ruku na klaxonu, že jo. Tamhle někdo rybaří, já tam nepojedu, ať mu neruším, neplaším ryby. Já si budu muset tady pořídit něco na to rybaření, no. To vypadá jako naprostá nezbytnost na té Kostarice. Aby člověk byl fakt nezávislý. Pak se tady dá normálně přežít úplně jako zadarmo. Bo skoro, ale koupíte si něco občas, no. Pičoviny. Pičoviny nekupuji. Já kupuji už jenom věci, které potřebuji. Třeba teď barvičky. Jsem zvědavá, jestli se tím fakt dokážu tady uživit, ty vole, tím malováním. No byl by úlet, kdyby jo, to by mě strašně potěšilo. A možná, že když budu důsledná a tím, že jsem taková jako exot tady, jako já jsem exot na druhou, že jo? Já jsem exot i v normální zemi, vole, a tady jsem exot prostě úplně na druhou. Tak si myslím, že ta image, vole, společně s tím, že dělám ty videa a ještě s tou pověstí toho politického uprchlíka z Evropy, což je vtipný, že jo, protože odsaď všichni zdrhají do Evropy a já zdrhám z Evropy sem. Takže by prostě mi mohlo jako pomoct. Víte jak? Že bych zkrátka se tady možná tím malováním fakt dokázala nějak jako uživit, no, nebo prosadit se. To by mě hrozně bavilo. Hrozně by se mi to líbilo. Ale to je o tom namalovat těch obrazů fakt randál, že jo, a mít co prodávat. Což mi jde, a když se do toho opřu a baví mě to, tak maluju jak o život. Je tady lítá krásný motýl. Ty motýly jsou tady taky úlet, ty jo, na té Kostarice, to je fakt mazec. Takovýhle žlutý, já bych vám ho nafilmoval, ale on je kurevsky rychlej. No, je to tady všechno mazec na té Kostarice, ale je mi teda vedro. Ty kráso, kdybyste věděli, jaký mě je teď vedro. Tak byste v mý kůži bejt nechtěli, přátelé, nechtěli. Nechtěli. To vám garantuju, že ne. Ty vole, tam se něco šplouchá v tom rákosí. Je tady, myslím, že jsme byli s tím Gabrielem zrovna. Tady na tom ostrohu. No, já vám zase takhle budu filmovat tu přírodu. Uchvatnou džungli, rákosy, ty vole, xkrát větší než člověk. No jo, ty vole, chlapík říkal, že mám hodinu a půl, ale já vůbec nevím, kolik bylo hodin, když jsem si půjčoval a to šlapadlo. Což je jedno.
maňána nebo v piči. V piči nebo maňána, můžete si vybrat. Jo, myšpule na Kostarice. No, užívám si plnými doušky. Takhle mě to baví. Tam se nám mezi tím zase špička zatáhla do mraku. Já si tam dám větší zvětšení. Tak. Abyste si prohlídli vulkán z jezera v plný nádheře. Takže já jsem mezi tím doplula až do části jezera přímo s tou sopkou, že jí mám jako, že už mi nic nekazí výhled a pluju si to přímo k ní, ukážu. Tak na tohle se teďko koukám, teď mi tady trošičku udělali vlnky, vykoupala jsem se před chviličkou, zaplavala jsem si nahatá, což je taky příjemný. Tamhle ten ťuňťa, vole, na tom rychlým motorovým člunu mi teď tady udělal ty vlny. No a já takhle ještě kousíček pojedu směrem k sopce a tamhle to asi otočím u Rákosiny a už pojedu zpátky domů. Neb se to zatahuje a velmi brzy přijde odpolední deštík. A protože místní odpolední deštíky bývají značně vydatné, jakože tamhle už to na něj vypadá, tak bude lepší se mu vyhnout. Tak na tohle já se tady teďko, přátelé, koukám. No, musíte uznat, že to fakt nemá chybu. Jako. To prostě nemá chybu. Tamhle na ty kopečky bych se taky chtěla podívat, no. Takže tady ty treky v těch deštných pralesích jsou fakt v ohubu. Kort pro šílenou myšpuli, ale když už jsem v té džungli i sama přespala, ty vole. A jako můžu vám říct, jo. Já se vám dobrovolně přiznám teďko. Hele, přiznám se vám normálně, že jsem byla posraná, jako v noci. Ne, že ne, vole. Kdybych... Jo. Hele, už mě to tady bere. Svidíte to? Tak tam tudy se tam nedostanu. Aha. Tak to já musím takhle, vole. Možná tady to půjde. No, to bylo pěkný. Takže jsou tady proudy, volené, že ne? No, naštěstí to šlapadlo má docela sílu. Že i v jednom to člověk jako dá. A v celku to jede. Je to takový nepatřičný to šlapadlo, no. Jako viděla bych se spíš na té kánoji, ale to na to se musím vybavit líp. Já si musím koupit jako i ten nepromokavý sak. A nebo poprosit mámu, protože by se mi hodila i ta kuš, co mám doma. A hodil by se mi ta solární dobíječka. Tak poprosit mamku, aby mi tyhle věci dali do balíku a poslali do La Fortuna balíkem, no. Nebo nějak, vole, nevím. Já to musím zjistit na internetu, jak se dají posílat věci mezi Českou republikou a Kostarikou. Protože mám doma spoustu užitečných věcí, které jsem si nevzala logicky, že jo, protože
té chvíli mě teda fakt nenapadlo, co tady budu jako podnikat za akce, vole. A že budu až tak hustá. To jsem si teda nemyslela. Ale zas na druhou stranu těší mě, že jsem. Piči nebo maňána. Prostě Kostarika, vole. Nádherná Kostarika, překrásná země s vulkánama. No není to prostě nádhera, je to nádhera. A Myšpule tu bojuje, vole, se šlapadlem. Na šlapadle s odpoletními větry. S odpoletními větry, přátelé. Nejedu tam, vole, tam jsou silní proudy. A teď vám ukážu to jezero, jo. Tak to jezero je takhle velký, ale to zdaleka není konec tamhle to. To je tak jako, ty vole, sotva čtvrtina, bych řekla. Možná, vole, pětina. Jako hovno úplný. To jezero je prostě gigantický. Arenál. A tamhle někde dál, asi 20 kiláků, by mělo být to městečko Nuevo Arenal, který vlastně vzniklo, když zatopili to městečko původní Arenal, protože tohle není přírodní jezero, to je přehrada. A vyrábí to proud pro půl Kostariky. Tak. Ty vole, kde to je? To je až tamhle, jo, já jsem půl a tak dále, no asi jsem půl. No to nevím, jestli stihnu za hodinu a půl, ale asi to pojmu klasicky v piči nebo maňána. Ale jo, to stihnu. Budu akorát. No, takže Nuevo Arenal je tam někde a Arenal je pod vodou. Arenal prostě zatopili. Všetečné dotazy typu, jestli ty pozemky vyvlastnila kostarická vláda, či jak to bylo, tak odpověď neznám. Ale předpokládám, že ano. Nebo je odkoupila spíš. Oni jsou tady opravdu ještě normální. Na rozdíl, vole, od fašistické zelené EU, vole. EU je zelená hlavně v hlavě, vole. Zbytek trošku smrdí, zdá se mi. Lehonce zapáchá. Té naší prohnilé fašistické EU. Jejímž vy, český národe, jste stále členem a nehodláte z ní vystoupit, protože vůbec nechápete, která mlátí. Což je taky brutální, ty vole. No jo, no, nenaděláš nic, Myšpule. No, tak já se s váma z tohohle videa tady se sopkou Arenal v pozadí rozloučím do video o cestě do vesnice El Castillo a o noci v džungli. Mějte se moc hezky, zachovejte mi přízeň, prosím, prosím, protože já od toho fašistického YouTube fakt nedostanu vůbec nic, tak jsem opravdu závislá jenom na tom, co mi pošlete. Posílejte mi drobáky, vám to hovno udělá, mě to hrozně pomůže. Každá pajda, dvacka, cokoliv dobrý, že jo, euro, cent i kolon. No já se snad postupně začnu živit těma obrázkama, maluju, teda co, až se ze mě kouří, ale to prostě ještě taky chvilku potrvá a peníze z pojišťovny stále v nedohlednu, že? Takže to mám stále trošku takové složité a napnuté, až přijdou penízky z pojišťovny, jak si teda oddychnu, ale ty zatím nepřichází. Takže mě to hrozně pomůže, no, když mi pomůžete. Nebo respektive, berte to tak, jakože já to všechno dělám zadarmo a pro vás, že jo, ještě do toho odspu peníze. Z YouTube nemám vůbec nic, ani korunu prostě. Tak vlastně vy mi to umožňujete dělat, že jo, tím, že mě takhle pomáháte, no. Bez vás by to zkrátka nešlo a s váma to jde mnohem líp. Tak jo, tak dík, tak se mějte. Pura vida. Vaše zakázaná youtuberka Myšpule. Čau.
bude moje, nebo něco takového.